Dámy a pánové, za prvé, hodně z vás neodebírá můj kanál, takže momentálně teď je čas to napravit. Za druhý, vrže mi židle. OK, teď se zrovna rozhodla nevrzat. Takže je na čase si koupit novou, ale YouTube mi vydělává 20 korun za video a to ještě možná přeháním. A za třetí, Shopaholic Adele se nám vyjádřila k momentálním volbám na prezidenta. OK, teď už vážně. Shopaholic Adele se nám vyjádřila k momentálním volbám na prezidenta. Přiznala se nám k tomu, že v prvním kole nevolila, což nám může být úplně jedno, ale kdo máte volební právo, tak měli byste jít volit. A na streamu nám řekla velice pádný důvod toho, proč by volila zrovna pana Babiše. Pádný důvod. Od Shopaholic Adele. Než se ještě pustíme komentování voleb naší paní Adélky, chci tady říct, že je mi úplně jedno, kdo koho volí, volte si pana Pavla, volte si pana Babiše, je mi to jedno. Jen se tady moje myšlení pozastavilo nad tím, jaký jako důvod má Adéla k tomu volit jako pana Babiše. Ale každý má k tomu svůj důvod, některé je lepší, některé je totální pič. Nic, jdeme si to pustit. Nad čím bych se tady ještě pozastavil je název toho videa, který zní záznam stream TikTok odpolední směna 15.1.2023. Takže se jdeme vlastně podívat na to, jak se paní Adélka vyjadřovala k volbám ve své práci na odpolední směně. Super, Babiše, jdi k dalším volbám a dej mu hlas, prosím. Oni budou další volby, jakože budeš moc volit. Davy. Že budou jako další volby, kde budeš moc volit mezi těma dvouma? Tak jako lidi, jestli mě Davče na konci ledna odveze do České Lípy, tak zvolím klidně Babiše. Nemám s tím problém. A klidně vám to i, jak to dělají ostatní youtubeři. Klidně vám to i natočím, že jsem byla u voleb. Takže já se domluvím s Davidem, protože to mám bohužel na občanském průkazu a pojedu do České Lípy volit Babiše. Nemám s tím problém. Co ty na to? Tak jo, tak na konci ledna budete mít na Instastory a na TikToku video, že jsem byla volit Babiše. Já musím totiž podle občanského průkazu, tak musím právě do České Lípy, což je na prd. Protože já už si nepamatuju v České Lípě, kde budou ty volby. Já jsem dlouho nebyla v České Lípě. Proč, Babiš, tak jako proměnil, já toho Pavla prostě nemám ráda. A každý jako ať si volí, koho chce. A ne, není to z toho důvodu, že o mě Babiš mluvil. Je to prostě z toho důvodu prostě, že já Babiše dlouho prostě sleduju a chci prostě, aby byl prezident. Je to s tím, Babiš? Jo. To lidi. To je moje věc lidi, když chci Babiše. Hmm. Je to samý, že Adě chce Babiše a já o tu Pavla. O tu Pavla. Takže já natočím aspoň video, že jsem byla u voleb, abyste přestali mít řeči. To už budu přestěhovaná, takže budu v klidu moc jet do té České Lípy. Petr, čkej, kde to bylo do prčes? Petr Pavel je lepší, toho volil. Já ale budu volit podle toho, koho uznám za tady za v srdci, že chci volit. To je moje věc jako lidi. A myslíte, že mě kvůli toho bude David hejtit, že nechci volit Pavla? Veď? Davy, říkáš, že mě přeci kvůli tomu nebudeš šikanovat, že nechci volit Pavla. Ano, kdyby to někdo nevěděl, bude ještě druhé kolo voleb. Ani jeden z kandidátů nezískal nad 50% hlasů, takže tudíž bude druhý kolo. Ať je 28 nebo 29, něco takového. Tudíž před 5 lety musela taky volit. V druhém kole bylo druhý kolo prostě. Takže se nám Máďa přiznala, že nevolila ani před 5 lety, což nám může být vlastně úplně jedno. Kdybyste náhodou ještě někdo nevěděl, kam jít k volbám nebo kde bude vaše volební místnost, tak vám to přijde v té obálce a nebo není jednodušší varianty, než se kouknout na internet, kde, kdyby to ještě někdo nevěděl, zjistíte úplně všechno. Jak říká paní Adélka, že bude volit srdcem, od toho už tady bylo to první kolo. Teď v druhém kole bych se rozhodoval hlavně rozumem, ale Adélka má na to jinačí názor. Zarazilo mě tam ještě to, že Aďa se, ne že se jako bojí, ale že jako ji nebude jako David šikanovat za to, že chce volit Babiše teda. Proč by to David jako dělal? Je to tvoje svobodná volba, vol si jako koho chceš, jestli uznáš za vhodný volit tohle z toho kandidáta, tak si ho vol. Aďa se bojí, že bude šikanovaná. Co Babiš? Adélka nahrad, no to určitě. Já a být prezidentka, jo, no tak to, to nechcete nikdo. Poprvé s něčím s Adélou souhlasím a to je to, že to nikdo opravdu nechce. Dokážete si představit, kdyby jako byla
Adéla prezident. Dokážete si ji prostě představit v těch volbách, kde se jí budou ptat jako na různé otázky? Když Adéla má reálně problém se sýrama. Svoboda je v pohodě, spíš ty sýry. Takže sýry nejsou v pohodě? Ne. Hele, v tom druhém kole budu volit, už jsem to tady říkala několikrát a nehodlám se furt opakovat. Budu volit Babiše. A ne kvůli tomu, že by o mě hezky mluvil. Právě tady stříhám tohle video a zjistil jsem, že jsem vůbec nevysvětlil to, kde jakoby Andrej Babiš o Adélce hezky mluvil. Jediný, kde se jako Andrej Babiš o Adélce zmínil, bylo, kdy se ho moderátorka na nějakým streamu prostě z nějaký televizní stanice zeptala, jaký má názor na šopoholik Adéla, a on odpověděl, že je to vtipná, fajn holka. To je všechno. Jo, je to srandovní holka, no. Ale kvůli tomu, že prostě nevím. Prostě se mi líbí, já to řeknu úplně jednoduše. A s tím možná bez rodu David souhlasit, nevím. Mně se prostě líbí Babišův humor. Je to sice černý humor, ale je to prostě nějaký jeho styl humoru a mně se to líbí. Ne. Adélka se nebude opakovat. Ona, která v jedné větě dokáže jedno slovo říct 6krát. Nevím, jaký má pan Babiš humor, nevím, jestli má černý humor, má on jako vůbec humor. Takže Áďa bude volit našeho prezidenta podle černého humoru. Ona je možná dobře, že nevolila. Sorry, mám asi blbej názor na něho, ale mně se prostě líbí ten jeho černý humor, Babiše. A hlavně Babiš má hezkou partnerku, jako já jsem na kluky, to jako, abyste si něco nemysleli, ale Babiš má hezkou partnerku. Fakt, ta paní je hrozně hezká ženská, jako. Mně se líbí, jak ona dokáže jako udělat prostě z toho, že se jí líbí jako pana Babiše žena, udělat jako, aby jsme si nemysleli, že Adélka jako na holky. Mně zhaslo světlo. Já jsem viděla nedávno teďka včera, to bylo nějakou fotku jejich společnou někde. No a má hezkou jako paní má Babiš. Hezká ženská to je, jako musím říct. A teď nevím, jestli si to pletu, nebo si to nepletu. Babiš má syna, ne? Že já jsem viděla nějakýho a byl to prý od Babiše a byl volit. Myslím, že má syna. Abych nekecala, že jo, ale myslím, že to byl jeho syn, ten kluk. Vydržte, já se radši podívám, tady jim říkám něco, co není pravda. Teda jako s bodyguardama, nebo jak se tomu říká u toho politika. Bodyguardi se tomu říká. Ne, kecám, mě to David říkal. Ochranka. On tam měl ochranku, ten jeho syn. A viděla jsem nějakou fotku, že byl taky volit. A taky to je hezký klučina za mě, jako. Jako hezký kluk to je, ten Babišův syn. Za mě se, jako, mně se líbí ten klučina. Takže on má hezkou paní, hezkýho syna. Takže prostě kvůli jeho rodině, že je hezká. Já vím, že to je asi divný, že to jako takhle beru podle vzhledu, jo. Říkejte si o mě, co chcete, mě to je jedno, ale prostě má hezkou paní, má hezkýho syna. Mně se líbí ten jeho černý humor, jo. Prostě mě baví Babiš, mě prostě baví, jako když to takhle blbě řeknu, mě baví prostě. A on kdyby byl prezident, bylo by to rozhodně lepší, než jako za doby Zemana. Přesně jak to říkala Lucinka Bikárová, Zeman je prostě už robot. To už prostě nejde, jako. To chce novýho prezidenta prostě. A jak mi tady před hodinou to bylo, před půl hodinou, mi tady nějaká faninka psala, že volby jsou 27, 28 ledna. Tak já pojedu, protože to budu mít bohužel ještě, protože ono trvá prý měsíc, než se mi udělá občanský průkaz. No a já na občanském průkazu bohužel budu jít ještě Českou Lípu, než se mi udělá občanka. Tak já budu muset jít volit do České Lípy. Takže já půjdu do České Lípy volit Babiše. A jestli chcete, abyste mi věřili, že jsem fakt byla u voleb, David vezme můj telefon a natočí to, jak já do toho kaslík se to jmenuje, do té krabičky dávám ten volební lístek a natočím vám to. A bude to video na storíčku na Instagramu a na TikToku, abyste viděli, že jsem nekecala, že jsem fakt byla volit. Jo, lidi, a držte mi palce, jinak Davidovi dlužím 200, jo. Protože jestli prezidentský volby vyhraje Pavel, tak já Davidovi dlužím 200. Protože my jsme se s Davidem sadili. David sadil na to, že vyhraje Pavel prezidentský volby a já jsem sadila na to, že prezidentský volby vyhraje Babiš. A jestli já to prohraju, tak Davidovi dlužím 200. Takže mi držte palce, ať to nevyhraju. Teda ať to neprohraju. Jinak David má 200 na dobroty. To nesmí prohrát, jako. Babiš se musí stát prezidentem, ať mi dluží David 200. Ne. Ne. Ne.
Ne. Aspoň víme, že Davča vyhraje, možná, nevím, vyhraje 200 na Kokina po případě, když bude za prezident pan generál. No, co si z toho odníst? Možná to, že buďme rádi, že Adélka nebude volit, možná ani v tom druhém kole, pokud to nehodí do toho kastlíku teda. Na druhou stranu potřebuju nutně vidět jako tu fotku, jak ona se u toho fotí, jak to prostě hází do ty urny. Bude hrozně vtipný. Doufám, že vy, co půjdete volit v druhém kole, máte daleko lepší důvod, koho v tom druhém kole budete volit, ale samozřejmě mě i tohle je důvod, ale ne, není. Nezapomeňte na tohle video hodit like, přihlašte se k odběru a já se budu těšit u dalšího videa. Bye!